dnešním videu vám ukážu, jak dopadla narozeninová oslava Pípa. Musel najít tolik indicí, aby se dostal k pokladu, což je takový jeho dárek. Takže my se můžeme vrhnout na celou narozeninovou party. Let's go. 3, 2, 1. Tak, pojď na to. Pípa neví, kde je konference. GG. Ne, tam ne. Ne, tam ne. Ne, to není konference. Ach jo. No to není konference, pane bože, ale no tak. Ne. Ne. Kámo, však to bylo úplně lehké, však konference to je nejdůležitější budova, kde chodíme vždycky. Ne, kámo, jak mohl Píp sakra poplést konferenci s radnicí a jí se soudem? No až teďka tam může jít do soudu. Tak, teďka je kasíno. No jo, kasíno. Super. Jak už víme, tak kde to má najít? Haló? Můžete mi někdo říct, jak to sakra mohu tak rychle vidět? No tak teďka to našel. Tak, další cedulka. Kámo. Však ta cedulka je ta... Však ta cedulka je tady. Hej. Kámo, však on si popletl konferenci s těma dvěma stavbama, pak si nevšiml toho parku tam nahoře a teďka nevidí tyhle. Hej, já budu upřímný. Já si s prominutím, ale fakt, že myslel, že to bude pro něho těžké, když to někdo budeme schovávat. Ale on to prostě co? Jako já myslel, že však to jde hnedka vidět. Legendary, kde je, vole? Ten legendary. Ty to musíš přečíst. Jsem ho chytil. Já ho chytil. Pepe go. Hej, tady. Hej, pak Pepe go. Hej, přečně tohle tu cedulku, nebo? Já jsem si myslel, že tohle to bude... On si fakt jako myslí, že tohle je... Hej, já jako vím, že to nejde poznat. Na to SMP má 22 epizod a věděl, že ví, že podají jsou v konferenci a v radnici nikdy v životě ani nebyl, tak bych ho měl čekal, že bude vědět nějak, ne? Kamo. A jdeme na parkour. Ale já parkour nepůjdu nějak dělat. Já jsem si všechny zabil. Ne, ty Dělej, tak jo. Mezi ním se skákají parkour, já musím odkrýt jednu stěnu.
Tak, odkryjeme stěnu a pak přijdou. Z parkouru. Tak, a je to. Teďka si to všimne. Snad. To jsou ti pepegové. Tak, už jsou tady. Tak, hoši už parku rozskákali. Tak ukaž. Tak, Pípe, rozkroj dort. A jak říkají, všechno nejlepší a hlavně zdraví a teďka najdi svůj poklad. Rozkroj dort. Tak, a už to našel. Už to našel. Tak. No a takhle dopadla narozeninová party s Pípem. Zajímavá. Takže tak. To je všechno. A u dalšího videa, nebo třeba sem ještě něco dám z těch narozenin, tak zatím. Čau čau. A jde si do kasína. Jo, jdeme gamblit.